panství je židovská vesnice. Musí lehnout popelem. A všichni v ní. Až budeš hotov, přidáš se ke mně. Vy vedete tažení proti židům. Až to začne, drž se, chlapu. To si pak netroufnu. Židé patří králi. Nějací židi, co? Utekli do lesa, pane. Tamhle jsou! Jednal jsem s vámi čestně, ale nedostalo se mi žádné odpovědi. Vydejte mi žida a já propustím vaši ženu. Měj na paměti i náš cíl. A nehleď na to, co se po cestě stane. Dost!